přijal jsem ho do té mojí rodiny, stejně jak jako jsem byl přijatý do té jeho. A kdo ho znáte, tak neznám moc jak kdyby lidí, kteří by byli tak strašně hodní, jo. Ochotnej, ty vole, mě to úplně dojímá, já musím to říct. Jsme dva. Jo. No prostě, Urba je prostě Urba, jo, kdo zná Urbu, je skvělej, jo, nikdy o nikom nemluvil špatně, nikdy se na nikoho nevykašlal, prostě je kmotr mýho syna a je to prostě skvělej kluk, takže Peťo, ty máš obrovský štěstí a to můžu, jako za něho mluvím, no, za tu jeho stranu, protože za to jsou zodpovědné, co jsem odsvědčil, takovýho kluka bys nenašla, to je fakt jako jednička, jo. Kdo ho nezná, tak dneska večer uvidíte, jo. Je on jednička ve všem. Chtěl bych vám dát jednu radu, kterou já jsem dostal od svý tety na mojí svatbě s mojí manželkou. Úplně tehdy, když jsem si to četl v tom přání, tak by to nedávalo jako smysl. Bylo tam napsaný: každý večer před spaním si nezapomeňte dát pusu. Hrozná blbost, jo. A on je to masec, ono to fakt jako funguje. A hrozně to pomáhá. Takže ať jste šťastní, ať máte pěknýho syna nebo dceru. No a ať jste šťastní. Díká mu za všechno. Ah, tak piče. And I